hvězdný host Rock Rádia. Přesně tak, hvězdný host Rock Rádia, už jsme o tom mluvili, dneska dorazili chlapci z kapely Limetal, zpěvák Fanny Michalík a ahoj. Samozřejmě Jura Špenov, kytarista a textař. Ještě bych se vrátil jednou k Fannymu, protože my jsme se tady bavili o desce Vypuste psy, kterou naspíval kapele Citron, nebo respektive přespíval, dokonce po dvou zpěvácích. A zazpomínej na to, protože tahle ta deska je oblíbená mezi posluchači, mezi fandy, i když se o tom nemluví. No, to nemluví, takový... nemluví, ano. Ale jako zpětně si myslím, že teď jako lidi docenujou tuhle tu desku, protože ona vyšla v blbý době. Zazpomínej na to, jak ses k tomu vůbec dostal a jak ty si sám říkal tady, před když jsme se o tom bavili, že jsi málem skolaboval dokonce. Ne, to nebylo málem, ale víš co, jako 19letý kluk, který se dostal do obrovského studia, kde sedělo plno takových hvězd, jako pro mě velkých, tak představ si, že přijdeš do studia, kde všichni na tebe hledí a teď říká, a teď se předveď mladej, já v 19 letech jsem v podstatě vůbec netušil, co po mně chtějí, jo, a tehdy jsem ani nevěděl, jako, že mám přespívávat už něco, co už bylo, jo, to spousta lidí neví, že já jsem to neslyšel nikdy, jak to bylo naspívané, to znamená, že já jsem vytvářel někdy úplně nové melodie, jo, ale... jak říkám, ta deska byla vlastně mám pocit 7 až 8 dní hotová z mé strany se všema zpěvama a když jsem zpíval jakou máš neuvěřitelnou paměť, to byla písnička Uteč, dokud se dá, jo, tak jsem skutečně u posledního výkřiku omdlel a Tania mě vezla do nemocnice. Normálně, úplně natvrdo, normálně, bez energie, totálně vyšťálený. Jsi z toho studia prostě utek. Jsem úplně odpadl, dá se říct. Ale právě třeba zrovna ku prospěchu věci, teda jak jsi říkal, že jsi to neslyšel předspívaný, tak zrovna u Uteč, dokud se dá, to jako vyšlo dobře, protože ta je v této verzi jako lepší než ten původní demáš, který byl naspívaný. Přiznám si, že jsem to neslyšel, jo, víš co, nevrátil jsem se k tomu. Já už jsem pak tu desku slyšel v podstatě až na předávání, jakoby, nebo na křtu, ta byla v Lucerně tady, zase v Praze, to já už jsem byl tolikrát v Praze, to je neuvěřitelné. No, a takže tam se křtila ta deska. A já jsem byl v podstatě jako zjevení, protože v podstatě všichni samozřejmě viděli na desce Láďu, napsaný tam byl Tibor Šándor a přišel tam tady kluk z Moravy, jo. A já jsem každému vysvětloval, jednak jde slyšet, že jsem z Moravy, ale spousta lidí se mě ptalo, že jak to, že nemluvím slovensky, jo. Takže jsem mi vysvětloval, že jsem skutečně normálně z Moravy. A já jsem vlastně soused byl Jindry Kvíty, jo. Vašek Vlasák byl kousek ode mě, takže nějakým způsobem jsem od 15 hrával na zábavách, kde pravděpodobně někdo někde něco řekl, že tam je zpěvák nějaký, poslechněte si ho, takže jsme jeli na konkurz, jo. A proto jsem se tam dostal, jako to je celé. Já teda musím za sebe říct, jenom doplním, že jak jsem si vlastně zvyk na tu verzi s tebou, tak potom, když se vyrojil ten demáč s Láďou Křížkem, tak všechna čest Láďovi, teda já ho mám rád, ale musím teda říct, že ten demáč jsem odložil, protože ta verze Vypuste psy s tebou, jako, jaký má člověk zažitou, ale hlavně, jako je to povedený, je to fakt... Teď to vypadá, že to je zaplacené, Jura, dal jsi mu nějaké kačky, ne? Ale víš co, mě napadla taková věc, že když to naspíval ten Tibor Šándor ve slovenštině, tak Citron vlastně byla první kapela, která měla exportní verzi svoji. Vidíš? Na Slovensko. Čiže ty tady máme, ty moje kluci z Moravy přijeli, no ano, tak to máš pravdu. Exportní verze existuje. Jo, ano. Výborně, chlapci, pojďme se věnovat teďkon Limetalu, vaší muzice, máme tady píseň, která se jmenuje Karolína, k ní bude taky takovej menší příběh, který je spojený s akcí, která se chystá na pátek, a co si s Rock Rádiem samozřejmě, ale tahle píseň má svůj vlastní příběh, ty jsi to textoval, Juro. Můžeš říct, o co tam jde, aby si posluchači, až ji budou poslouchat, dokázali spojit, o co tam vlastně jde? Je ten text vlastně podle skutečné události. Máme kamaráda, jehož dcera v 15 letech ji diagnostikovali nevylečitelnou nemoc. Řekli, že jí dávají 5 let. Mimochodem zemřela těsně předtím, než jsme odehráli poslední koncert s Citronem 4.9., což vlastně minulý týden bylo 8 let. A zemřela těsně před svýma 20, takže se ti lékaři vlastně nespletli ani. A je to příběh o tom, jak ta holka neměla šanci si užít vlastně, protože v 15 letech, co ten člověk za sebou má, že? A ona, když už přestala chodit do školy, tak jezdila s náma na koncerty a my jsme k ní měli takový otcovský vztah, bych řekl. Takže je to vlastně příběh o té dívce tady, o té Karolíně, která se
Bohužel. A jestli můžu, tak je to vlastně jedna z posledních žen, teda to se musím přiznat, s kterou jsem jakoby prokecal noc, ale úplně jako vážně, kdy já jsem už jako po koncertě, kdy ona seděla a my jsme dlouho Jura nevěděli vůbec, že ona tam je na tom tak špatně, jo, ale když už jsme věděli, že už je problém, tak ona seděla v šatně a povídali jsme si různě a já říkám, nechceš jít spát? A ona říkala, nech mě tady, je to možná moje poslední noc. A ona záhy potom umřela, to je prostě úplně husí kůže, jako jo, to bylo prostě šílenství. Jo? No, já jsem sice věděl, ale tajilo se to, ale Karolina byla opravdu výjimečná bojovnice a vždycky nám dodala strašnou sílu, jo, protože ona nedala na sobě znát, že se schyluje konec. A opravdu se snažili s otcem, jezdili po klinikách, i do zahraničí a bojovali prostě, ale... Tak jdeme si to poslechnout a zazpomínat na Faninku a na Karolínu. Tady je Limetal. Hvězdný host Rock Rádia. Hvězdný host Rock Rádia, dneska kapela Limetal, o který jsme si před chvíli poslechli píseň Karolína. Kluci tady ještě k ní dodávali určitý věci, které jsou hodně zajímavé, tak jo, přidej třeba s tím textem. S textem to bylo tak, že vlastně vznikly tři verze. Ta první verze byla z pohledu otce, na to, že mu odchází dcera. Druhý text byl z pohledu té Karolíny, že odchází jako z tohoto světa, jenomže by to nemohl zpívat Fanny, tak vlastně proto byl napsán třetí text a třetí verze, tak aby si to mohl zpívat vlastně úplně každý a případně si za to jméno Karolina dosadit někoho blízkého. A ty jsi k tomu taky měl připomínku? Já chci říct, že třeba my tu písničku normálně nehrajeme, protože jak říkám, stalo se jí třeba, že pořadatel řekl, že ta písnička je tak krásná, že se u ní vždycky rozbrečí a zbytek festivalu už potom jenom přemýšlí třeba, jo, že a já jsem říkal, že chceme tu písničku opravdu hrát jenom ve výjimečných případech, proto zazní třeba teď na té lodi, jo, protože ta výjimečnost tam je, ale nechci jako vzpomínat se slzama, protože to byla výjimečná osobnost, jo, protože říkám, spoustu lidí štípne komár a fňukají a my jsme to dlouho o té holce vůbec nevěděli, že bojuje, jo, dokonce si pamatuju, že jsme si říkali, ty ono má nové vlasy, že, a jsme nevěděli, že má paruku, jako vůbec, jo, a přitom s náma jezdila opravdu po celé republice, tehdy ještě v Citronu, jako jo. A my jsme mluvili právě o té lodi, o tom mluvit budeme, dokonce tady pro posluchače budeme mít dva volňásky na akci, která se chystá na tento pátek v Praze na Parníku, kde Limetal zahraje. V podstatě v takový záležitosti, že to bude rozdělen na tři sety, budete se věnovat fanouškům, kteří tam budou, budete tam mít hosty a jedním z těch hostů právě bude i naše moderátorka Anabel, která si s váma jako duet právě tuhletu píseň zaspívá. A na to se těšíme, to bude úplně luxusní. A je to venku. Je to venku, už nic nebudeme tajit. Je to skutečně tak, že Parník je pro mě taková zvláštní věc a i pro lidi to vnímají úplně jinak, jako než normální koncert. Prostě ta plavba je prostě luxus. Hlavně se to tady potáhne celou Prahou z té Vltavy, že jo, poletí písně Limetalu a dokonce budeme... i Citronu, že jo, jsem slyšel. Ano, budeme tam v podstatě hrát set, který nehráváme, jako normálně ho hrát nebudeme, takže uvidíme. A kdo ví, jestli to není poslední plavba, protože Jura chce skočit do Vltavy. Ne, nechci někam skočit, jo, ale on by radši na Moravu odpočil. Ne, já jsem chtěl říct pro ty fanoušky, kteří tam přijdou na tu loď, tak mě sledujte mě a ve chvíli, kdy řeknu, pánové, byla čest s váma hrát, tak rychle vyhledejte prostě záchranné čluny, protože loď se potápí. Radši odplave, protože než by jel zase Prahou zpátky tady po té magistrále, tak radši skočí do Vltavy a bude proti proudu plavat. Čak to má trvat 3 hodiny ta plavba, to je super. No, na to se moc těším. Každopádně, budeme si o tom povídat za chvíli a hlavně taky posluchačům nebo někomu, jednomu šťastlivcovi, rozdáme dva lupeny na tuhletu akci. Tak vydržte, za chvíli jsme zpátky. Hvězdný host Rock Rádia. My bychom tady v podstatě mohli ten mikrofon nechat vyplay a mohli bychom si tady povídat s klukama, protože jsme zabředli do historie a probíráme tady různé věci. Ale vraťme se teď zpátky k Limetalu a k páteční akci, která proběhne v Praze, už jsme tady o tom mluvili, a to konkrétně je to party s Limetalem na Parníku Tyrš 15.9. Nalodění je na Rašínově nábřeží v 18 hodin, je to mezi železničním
a Palackýho mostem, no a vyplouvá se v 19 hodin. Tak, chlapci, na co se teda můžeme těšit? Jak se na to připravujete? Co to je vlastně za akci? Jak vás to napadlo? Je to úžasná věc, na rozdíl od různých koncertů, kde to je statické, tak tam se prostě vypluje a jedeš krásně, nebo pluješ Prahou a posloucháš hudbu a ty lidi, což je obrovská výhoda, že ti, co tam nastoupili, tak buď skočí do vody a odplavou, ale nemůžou odejít. To je důležitá informace. Takže v podstatě, kdo si nechce zaplavat, tak tam dojede i s námi až do konce. Ale máme tam nachystáno jako 3 sety, kde, ať prostě je to něco fakt zajímavé, tak ať se tam prostě dají písničky, které normálně nehrájem. Jo, a bude tam prostě mejdán. A vy jste tohleto už někdy podnikali, nebo je to poprvý? Ano, Jura. Jo, to jo. A já, Fany, bych ještě řekl důležitou informaci pro ty, co nevydrží ty 3 hodiny, třeba bez piva, tak pivo tam bude, bar tam bude otevřený, nemusíte se bát prostě. Že si nemusíte, že by tam byla nějaká nouze. No, tak. Jo. No, to je důležitá sebou. Informace. My už jsme totiž tu loď jednou absolvovali a musím říct, že na to mám skvělé vzpomínky, jo, tak já doufám, že to bude to samé, že to bude úplně úžasná věc, jak se proplouvá těma zdýmadlama a pod mostama, to je prostě úplně luxus. A do toho písničky Limetalu a ano. I Citronu jsme říkali. Můžete ano. Říct třeba, který konkrétně budete hrát? Ne. Ale budou to samozřejmě zásadní věci. Já to vím. Ty to víš, co já to vím, ale... A budou s původním textem nebo s textem tvým? Jak jsi přetextoval, napravdu ti ukáže čas. Pak. Opravdu, bude to set citroňáckých věcí. A my si občas děláme na koncertech radost sami pro sebe i pro ty fanoušky věrné. Někdy si to řekneme na poslední chvíli, pojď, zahrajeme si tuhletu nebo tamtu. Ani to pořádně nemusíš cvičit, za ty roky to znáš, takže určitě ten set tam proběhne a na dnešní zkoušce si asi řekneme, které písničky tam budeme. No jasně, ale víš co, ono to fakt je tak, že ty lidi to chtějí, pořadatelé, jo, a když jedeme na nějaký koncert, tak už se mě ptají na Facebooku a budete hrát to a budete, tak je mi to prostě hloupé to nezahrát, takže já už po těch letech, co dělám playlisty, tak prostě to skládám za sebe tak, aby to mělo logiku a myslím si, to fakt bude dobré. No. Já jsem si celou dobu myslel, že to děláš podle abecedy. Taky. Chlapci, pojďme rozdat lístky na tuhletu akci skvělou, která se bude konat, jak jsem říkal, v pátek 15. A pokud byste chtěli jít na tuhletu plavbu, kde mimochodem, jak jsme zmínili, bude i Anabel, která bude zpívat duet Karolínu, tak tam budu i já na baru. Dobře. Tak můžete samozřejmě právě teď zavolat na číslo 725 844 424 sem k nám do Rock Rádia, no a my vám 2 lupeny dáme. Chlapci, máme tady 5 linek, právě teď už všechny zvoní, tak vyberte jednu z nich, teda 1 až 5. Slečna nějaká. No, to nevíme. Trojka, jo? To je standardní číslo, to se tady vybírá furt. Tak jo, tak jdeme na to, posluchač na lince číslo 3 bude mít za chvilku velkou radost. No a my si pustíme Limetal. V podstatě novinka ještě, nebo je to novinka, Andělská kola a Limetal na Rock Rádiu. Teď jsem se dozvěděl, ač tady chlapci úzkostlivě tají playlist na pátek, že tahle ta píseň bude mít premiéru na Parníku. Takže... Ještě naživo jste ji neslyšeli a uslyší tam i Miro, který se nám dovolal z Prostějova, kterýho zdravě máme ho na telefonu. Ahoj. Ahoj, ahoj. Miro, takže ty získáváš 2 lupeny na tuhle akci, to bude super, co? Projet se pěkně po vodě, viď, dát si drink no, na baru. No tak já plavat umím, tak to je dobrý. Poslechnout si super muziku. Jinak samozřejmě můžeš pozdravit svoje v podstatě krajany, protože prostě jo, odkud jsi se dovolal, tak to je tam... Kousek. To je kousek. Od hranic kousek, ano. Kluci by tě v podstatě mohli vzít autem, když se to tak veme. Tak nebylo by to špatný. Hele, nebo máš... já je... No, výborně. Máš 2 lupeny, koho vemeš sebou? Kdo si to užije? Většinou jezdím se zeťákem, takže asi zeťáka zase. No tak výborně. Děvčata tak na tu tačí muziku moc nejsou, ale zeťáci oba dva moji, tak ten jeden je teda tak, jak já. Tak super, budeme se těšit a uvidíme se tam, Miro. Měj se hezky a ahoj. Jasný. Tak jo, chlapa. Jo, zdravím všechny. Díky. Zdravím, chlapi, čau. Ahoj, ahoj. Na Rock Rádiu nesoutěžíme, ale rozdáváme od rána do večera slušnej rock. Tak a teď mi, chlapci, řekněte, když se takhle bavíme o té lodi,
kolik je tam prostoru vlastně, kolik lidí ta loď pojme, protože my jsme tady teď rozjeli v podstatě jakou velkou upoutávku, ani nevíme, jestli ještě jsou lísky. Ale minule tam byl Karel Wagner a ten zabral celé podpalubí, takže ale z dneška z rána mám informaci, že letos, i když byl pozván, tak letos něco má, takže v podpalubí bude místa dost a nahoře taky fany. Ale všiml jsem si, možná si z toho nevšiml ty, že Karel, když šel na záchod, tak se ta loď nahla. Nahla. A já si pamatuju, že jak jsme hráli, myslím, druhý set, tak Karel se rozhodl, byl prostě spod palubí na cestě nahoru a ty zabral celé ty schody a už hrálo intro. Já jsem byl pořád dole a Karel na těch schodech. Takže se můžeme těšit na nějaké vtipné okamžiky. Jo, jo, jo. Myslím si, že tam se vlezem všichni. Takže ještě lístky jsou teda. Když tak vezmeme vlečku nebo něco, přihodíme to. Takže vážení posluchači, informace pro vás, pokud vám teďko nepřálo štěstí a neměli jste možnost získat dva lupeny, který mimochodem pro vás ještě budeme mít v rokovém rozjezdu zítra a v pátek tuším, tak můžete zakoupit, místo tam ještě podle chlapců je. Děkujeme, lístky jsou rozdaný a za chvíli se zase budeme povídat s kapelou Limetal. Hvězdný host Rock Rádia, kapela Limetal, konkrétně zpěvák Fany Michalík a Jura Šperl, kytarista, který teď došel k velkému naplnění, protože než se zapnul mikrofon, tak řekl, že chce žít v Praze. Konečně se rozhod. Hezká změna. Tak ty putuješ pomalu v podstatě, že jo, ze severní Moravy, teď jsi na jižní. No jasně, od hranic, já jsem od hranic s Polskem. Takže ten trojúhelník, The Dark Side of the Moon, už doplníš pěkně za chvilku. A už si tady hledám prostor někde. Super, pojďme se pověnovat kapele Limetal momentálně tedy tomu, co nás čeká. Vy už máte prej hotových 6 písní, nebo co novejch? Víš to, nějaké písničky, je pravda, že zbyly, ještě to jsme dělali nějaké takové ty nápady, jo, ty nápady tam ještě jsou v těch šuplících a teďka chceme, víš co, teď zase, jak byla ta sezona, tak když hrajeme ty živáky, jo, tak to prostě nemáš čas jít do studia a něco tohle, takže v podstatě se chystáme na zimu, že bychom nějak navštívit zase studio a něco vymysleli. A textovat bude opět, Jura? Těžko říct. Co jsi myslel? To budou instrumentálky, to nevíš. Co jsi myslel tím Svět je kosoštverec? Hádej to. Nikdy jsem nakreslil kosoštverec. Svědě rok rádio, kosoštverec. To je příběh, jak zemřel Lemmy, tak je to příběh o tom, jak ti Lemmy v Rainbow Baruch, že v LA, jak ti vypráví o tom, jak je to všechno na, a teďka jak to říct, aby to mohl fany zpívat. No, jak to zpívají Eláni, že svět je na pizzu. Nekecej, to ani pizza, nevím. Pizza, no, to je normálně, to se jí. Tak to ještě přetextujeme, no. Pizza to se jí, ten normální jídlo. Jako čtverec, no. A takže oni to takhle krásně použili. A dá se to použít znakovou řečí, víš co, takže to ani nemusí zapívat. Vaše umí znakovou řeč, tak to na koncertech používá. Třeba naše zprávařka, která za chvíli přijde, Zuzka, tak ta pizzu miluje přímo. No. To je jako italsky hodně založená, tak takže je vidět, že si v tom každej najdeme své co, zalíbení. Víš co, teď je taková šílená doba, já to musím říct, je taková šílená doba, já už to říkám i na koncertech, že třeba bude příští desku dělat umělá inteligence. Ty vole. No tak to už se vesměs děje, dneska slaví znovu narozeniny Dave Mustaine z Megadeth, bavili jsme se tady o něm a na internetu nebo tak na Dave, YouTube. Tak Dave, to je nejlepší, jestli nás posloucháš. Jo, určitě, mluvil jsem s ním včera. Ale my chystáme na příští rok, hej, víš co, teď ty to budeš znát, že jo, spousta teďka těch kapel se vyrojilo v krojích, v maskách, no to my už nedoženem, rozumíš, představa, že si já vezmu masku, ale teď jsme přišli na to, že postupně na každém koncertě bychom se mohli vyslíkat. Jura. Celý? Nevím ještě. Ale začneme, já si myslím. Tak ty máš po té operaci, takže v podstatě máš co předvádět. Že by jsme jako první kapela v 70 letech hráli naři. Já myslím, že by to mohl začít Vašek první, co říkáš, Jura? No, je to. Já končím, protože já mám jenom na triku a nenosím trenky, takže triku a džíny a to je všechno. To bude rychlý proces, no. Bude rychle. No. Na to nám krásně naváže píseň, kterou si teď dáme, která se jmenuje S větrem zádech, je z vaší prvotiny. Vy jste ji snad míchali někde v Americe nebo co, kluci, ne? Ano, tam to bylo úplně úžasná věc, protože víš co, tam se stala taková věc, že mi volal někdo, že byl na filmu, nebudu jmenovat, a že ta písnička je jakoby úvodní písnička toho filmu, tak jsme to fakt nevěděli. Tadle písnička? Ano, tadle písnička. V Americe? Ne, v Americe ne, ale že se nechávala udělat tak, aby mohla být v tomto filmu, aby byla zvukově prostě, aby byla trošku jinak, tak se nechala dělat v Americe, jo. A je to soundtrack tedy, takže je v tom filmu, víme ano, ten film? Ano, v tom filmu je to film Spindle
že jo. Nebudu říkat, jaký je ten film, to po mně nechtějte, ale jsem docela rád, že to tam prostě je, je to fakt pěkné tam, takže to... No tak to je paráda, povedla, no. Vidíš to. Tak my si dáme na závěr dnešního rozhovoru, který byl velice pikantní. Pokračování na lodi na parníku Tyrš v pátek, který pozítří. Tam se dozvíte mnohem více. Ano, a po třech panácích myslím, že půjdeme ještě hlouběji. Možná, že už začneme s tou nahotou už teďka na párníku. Musím říct, že Kamil je klasický novinář. Jo? Třetí panák a dostane z tebe úplně všechno. Já se na to moc těším, to budou pikantky. V pondělí si, přátelé, řekneme potom. Každopádně se s vámi, který se uvidíme na parníku, jak se těším, samozřejmě i kluci se těší, dobrá nálada a je to připravený, takže si myslím, že to bude skvělá akce. Úžasná to bude akce. Děkujeme za pozvání tady, že jsme mohli chvilku žvanit, to bylo fajn. Zdravíme posluchače, poslouchejte dobrou muziku. Takže... Ano. A jdeme na ní právě teď. Jdeme na ní. S větrem v zádech a Limetal.